Zdravím opět u farmingu, ale tentokrát tady skutečně nemám co dělat. To, co já potřebuju, tak mám hotový. Tráva nejde sklízet třeba. Ne, ta ještě nevyrostla, ta je pokousaná. No a mise jsem vyčerpal. Tady jsem měl setí, pak mi se skočilo jedno hnojení na tu jedničku, co jsem zasel. A my se mám vyzobaný, no, takže... Močky tady, kravky moc nemají. A hnoje taky tady ještě moc není, tak asi si jsem... Kolik tady je hnoje? Taky 228. No a to je nic moc na tady ty pole velký. Takže si sem půjdu natahat nějaký digestát. Aha. Já jsem si na tuhle cisternu... Ne, nedal jsem si sem závěs, no tak nic. Tak tady závěs... Tak to jsem si myslel, že už jsem si ho sem dal, jak jsem měl 19, že jsem mohl dát dvě cisterny. Tak tady ještě ne, Takže nebude vláček.
a jestli mi sem neskočí žádný mise, no tak budu chrnět až do Žní, no. Tady není slyšet, jak to tam teče. Biostanice a takovej nejde odevřít. Škoda, že to nejde, abych si tady zrovna jednu kancelář obsadil. Jo, žála, vím, že tady havran lítá, no.
To už je 600, že jo. Jo, teď jsem ještě mohl navozit ty odřezky, jsem si tady udělal z řepy teďka. Ze Turek tady valil levo život. Sedmset. No, medvěda se natahám a to bude stačit. To nám nevypadá s medem. Dobře. Ten šmelín, jak to tam s ním vypadá. No, za chvilku dojde. Krásně, teď jsem to tady odčistil. Jak je to rozbitý, není to rozbitý. Ale no, vyklopím to ještě.
Já mrknu na vejce, jak to tady vypadá s vejcema. To je tady zatím prd. Nějaký pospadaný ty palety tady. Co pak se to tady dělo? Jo, to mám vlastně odházený na stranu. Přemýšlel nad pekárnou a zapomněl jsem, že vezu med. No a pivovar by měl být asi plnej, ne? Medu. Ještě ne, ještě se sem vejde. Tady je trošku toho mlíka, tak já tady čapnu těch pár litrů toho mlíka a asi zas po těch 30 vajíčkách a hodím to do ty pekárny, ať se to taky rozjede. Ať se udělá nějaký ten dortík, nějaký ten sladký mlsánek. Drc. Já nechci hnoj. Hnoj si strč do prdele, ty. Do řechu.
A ten hnojník je tady trošku nešťastně postavený. Zahájit plnění, to jako co? Mlíko už tady? No to je dobrý. Krávy by měly být vycucaný. Já mám tady ještě otřesky udělaný, tak můžu otřesky natáhat do cukrovaru. To si jako dělá srandu, že ten trigger zase zmizel. Ne, je tam. Prošel se pořád to plnění. Já chci vysypat. Tak to je zase nějaký rozbitý. Když to rozložím, to ne. No jak mě tady bude svítit pořád to plnění, tak to zkrátka asi nedá. Nevysypu.
Ale ta pekárna má furt takový problém, ale podpora. Zkusím, jestli to půjde prodat. Už to do té pekárny budu zkrátka kupovat, tak pokud to udělá takový bordel, tak to mě nebude bavit ta pekárna. A proč já to doprodávat? Já jsem tomu zkusil dát do mlíkárny. Kde je mlíkárna? Mlíkárna je až do mlíké zase. Je se to prodat. Do mlíkárny se mi nechce takový kus. To je vlastně na druhé, to je u biostanice. No tak je to prodat. Zase pekárna vymýšlí hovadiny, no. Pronajatej mám jenom ten courák, ne? Teda courák, ten traktůrek. To je tady zase. No jenom ten traktůrek je pronajatej, takže... Takže tam zkusím najet na to a uvidím. Když to nepůjde, tak to tam prostě dokoupím a hotovo. Prdím na nějakou pekárnu, prostě se tam bude kupovat.
že mlékárna je plná, ne? Jo, je. To moc nespotřebovali za tu dobu toho mlíka. No a když dám šanci s těma 800 ty pekárně. No pokud to tam nedám tady z toho, tam nedám ani z cisterny. Že? Mlíko jsem vyměnil za chleba. I tak to jde, no. To jdu prodat chleba. Tak jsem to zase rozbil. Vyzkouším těch pár vajec.
a vejce jdou. Tak nevím. A nebo už se to opravilo. No, tady mám zašitou tu 20-kovou sečku na mise, mám ji tady zavřenou, aby mě nalákala. Takže opět já se loučím a zase někdy příště u zmatku. Čus, bus, autobus.